Typickým analytickým problémem je zjištění rovnice kružnice, když máte víte nějaké informace o té kružnice. Takže třeba, když si tu kružnici nazveme třeba K, má střed S a poloměr R, tak my tedy nevíme střed S a poloměr R, ale za to víme, že dva nějaké body, označme si A a B, leží na té kružnici a že ten střed S leží na nějaké přímce P. To je jedna z možností. Takže zkusme právě takovýto příklad, kde budeme mít A rovno. A bude mít souřadnici 3 a 3 a 2. Bod B bude mít souřadnice1 méně 4. 1 méně 4. No a ta přímka P, na které bude ležet střed kružnice, má obecnou rovnici x méně y plus 9 je rovno 0. Je rovno 0. Takže nejlepší všechny takovéhle příklady, kde máte nějaké informace o té kružnici, chcete napsat její rovnici, začněte tím, že si rovnici nakreslíte. Tím se hodně věcí vyjasní. Takže máme nějakou kružnici a tady bude nějaký střed. My víme o tom středu, že leží na přímce P. Nějaké přímce P. No a teď ty dva body A a B leží právě od A a bod B leží na té kružnici. No a k zjištění bodu S bychom potřebovali tedy ještě nějakou další přímku, že? To nám nestačí, že leží na jedné přímce. Na jedné přímce leží nekonečně mnoho bodů. Ale kdybychom zjistili ještě jednu přímku, tak pak už by to šlo. No a na jaké přímce ještě leží S? No leží na ose úsečky AB. Na ose úsečky AB. A proč je velice jednoduché? Protože AB jsou oba na, leží oba na kružnici K. No a všechny body, co leží na kružnici K, mají stejnou vzdálenost od bodu S. No a když mají dva body stejnou vzdálenost od bodu S, tak ten střed S musí ležet na jejich ose úsečky, aby měl stejnou vzdálenost, že? Tato vzdálenost má být stejná. Takže na ose úsečky leží osu si nakreslím jako přímku. Je to stejný princip, jako když máte nějaký takový trojúhelník a kružnici opsanou. Kružnici opsanou. Tak ten její střed leží na osách úseček, že tady na ose téhleté úsečky tam musí ležet ten střed, protože prostě má být stejně vzdálen od bodu A, od bodu B, od bodu C, bodu B, od bodu C, tak musí ležet jejich úseček. Nebo na osách těch stran, řekněme. Smažu, ať to nám nezavazí. Takže my potřebujeme získat ještě tu osu O, jak tedy vypadá. Tak asi, co můžeme zjistit, třeba ten bod, který na ní leží, to je SAB. SAB má souřadnice jaké? Vezmeme odpovídající souřadnice vydělené dvěma, takže 3 plus 1 je 4, lomeno 2 je 2. 2 a méně 4 méně 2, lomeno 2 je méně 1. Takže to je střed AB. Teďka vektor. Vektor AB je právě normálovým vektorem, že? Takže tady svírá pravý úhel. Takže AB, jakožto normálový vektor, má souřadnice ke Bčko odčítáme, Ačko odčítáme od Bčka, takže 1 méně 3 méně 2, méně 4 méně 2 je méně 6, když vydělíme méně 2, my dostáváme 1, 3. Můžeme už tedy vyjádřit, že ta osa O má tvar x plus 3y plus nějaké c je rovno 0. Když si dosadíme ten SAB do této rovnice, dostáváme 2 méně 3 plus c se rovná 0, 2 méně 3 méně 1, takže c se musí rovnat 1. Takže osa O má tedy rovnici x plus 3y plus 1 se rovná 0. No a střed S leží na těchto dvou přímkách, takže vyřešením soustavy rovnic získáme souřadnice středu. Vynásobíme druhou rovnici minus jedničku a přičteme, tak tím se zbavíme x, že? X minus x je 0. Minus y, minus 3y bude minus 4y. A 9 méně 1
máme 8. To je rovno 0. 4y se převedeme na druhou stranu a dostáváme 8 je rovno 4y. Po vydělení 4 my máme y se rovná 2. X zjistíme dosazením, když si třeba tady dosadíte. No, můžeme si vyjádřit x jako y méně 9 a po dosazení dvojky dostáváme, že x je méně 7. Takže ten střed S má souřadnice méně 7, 2. No a teď už nám zbývá zjistit jenom poloměr. A poloměr získáme třeba jako vzdálenost S od A, nebo bychom mohli získat S od B. Takže my chceme získat vzdálenost R, je tedy vzdálenost S třeba od A. Tady máme bod S, bod A má souřadnice 3 méně 2, že? To je uvedené nahoře. Takže jejich vzdálenost pomocí Pythagorovy věty méně 7 méně 3 je méně 10, to celé na druhou, a 2 a méně 2 je 0, že? Z 0 na druhou. No a méně 10 na druhou je 100, odmocnina je 10. No takže rovnice té kružnice budete vypadat x plus, nebo xx méně, xová souřadnice středu, x méně méně 7 je x plus 7, to celé na druhou, plus y méně 2, to celé na druhou, to je tato dvojka, a se rovná r na druhou, což je 100. Takže tohle to je rovnice hledané kružnice podle zadaných informací. My jsme měli zadané dva body, na které leží na kružnici a přímku, na které leží střed.